Dobrý den. Vítám vás u dalšího dílu videosérie Univerzita zdravého životního stylu. V dnešním díle si představíme speciální proutovou řadu, kterou jsme nazvali funkční směsi. Funkční směsi jsou speciální doplněk stravy, vyrobený ze superpotravin, zelených potravin či různých druhů rostlin a hub. Na vývoji funkční směsí pracovali inženýři s mnohletými zkušenostmi v oblasti zdraví. Samotná výroba probíhá v České republice v laboratořích, které mají všechny potřebné certifikáty na vývoj, testování i samotnou výrobu jak potravin, tak i doplňků stravy. Jednotlivé funkční směsi obsahují 3 a 4 základní složky v přesném poměru, které se vzájemně dokonale doplňují, a společně tvoří tzv. synergický efekt. Tedy při společné konzumaci se jich účinek násobí. Díky tomu funkční směsi mají násobně vyšší účinek na zdraví než jednodruhový produkt. Kvalita u nás vždy byla na prvním místě. A stejně tomu je tak i u funkčních směsí. Spolupracujeme s prověřenými farmáři, kteří jsou schopni vypěstovat plodinu přesně podle našich představ. Jen díky kvalitním vstupním surovinám jsme schopni vyrobit prvotřídní finální produkt. V tomto případě funkční směs. Jednu čelo funkční směsi můžete nasypat do 200 ml vody a vypít. Směs též můžete přidat do smoothies či libovolných koktejlů. V případě, že byste měli k funkčním směsím jakékoliv dotazy, Neváhejte nám napsat na e-mail info zavináč superpotraviny a my vám obratem odepíšeme. Více informací nejen o superpotravinách též můžete nalézt na našem blogu www.superpotraviny.naturalist.cz lomeno magazín.